Dámy a pánové, právě začíná exkluzivní módní přehlídka finalistek České mis ve spodním prádle. Dusím a padám ke dnu. Měl jsem v rukou božský dar. Všechen čas stačený do dnu chtěl tvůj tvar. Je to tak, jak jsi to přála. Trhám se sám a zhrují sval. Zdáš se pevná jako skála, ale slzíš žál. Poslední pot a poslední dech jsme kouzí vln se sluneční bouří. Dobře víš, jak drápy za to. Máš mě na koleno, už nikdy nechci dát, nikdy nechci mít, nikdy nechci brát, co mi nepatří. Nechat volně plout a nechci slyšet, jak to bolí. Už nikdy nechci dát, nikdy nechci mít, nikdy nechci brát, co mi nepatří. Nechat volně plout, trhá mi srdce, jak to bolí. Thank you.
Dámy a pánové, přímo pro vás, jak tady v DRFG aréně, krásný to bylo. Přehlídka spodního prádla, tak zdravíme i diváky doma u obrazovek. Doufáme, že jste si to moc užili.